Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Zdravím, čau, ahoj, tady je další klubovka interview, tentokrát s částí kapely, která se jmenuje Lady Kate. Kdo ví, proč se tak jmenuje, možná se dozvíme. Zdravím Ondru, zdravím Stanleyho, pánové, čau. Tak Stanley, na tebe otázka, já se na to ptám velice rád. Co znamená Lady Kate, prosím tě, jak to vůbec tenkrát bylo s tím názvem, s tím vznikem úplně na začátku? Tak Lady Kate vznikla, už je to kolik, 2007? 2007 a první zpěvačka se jmenovala Kateřina, takže Lady Kate. Od té doby máme pátou zpěvačku teďka, Anet, a to furt to držíme ten název Lady Kate. Jedna důležitá zpráva teď pro všechny fanoušky vaše je pojem s názvem Seed Science. To je CDčko, který jste přivezli. Úplně žhavý. Vy jste vlastně kvůli němu téměř netrefili se na natáčení. Jste se prořekli. Zajeli jste si, prostě jste se kochali, poslouchali si vlastní tvorbu. Asi zřejmě je třeba trošku to CDčko popsat, protože je úplnou žhavou novinkou. A u nás v Klubovce interview je to vlastně úplně exkluzivní záležitost. Seed Science, Ondro, co tam je, jak ho popsat, jakým způsobem ho definovat za tebe? Tak je tam 8 skladeb, protože my jako nedáváme na desku více jak 8-9 skladeb. No ta, ne že jsme teda, že když se vrátím k té cestě, takže bychom jako se nějak kochali a zabloudili jsme, zapomněli jsme odbočit, takže jsme si udělali takovou 40-kilometrovou zajíždku, ale jako deska je nová, vylezla vlastně ven v úterý, teďka v úterý. Dali jsme už nějaký recenze na to, takže si myslím, že snad lidem se to bude líbit, je to novinka. Máme vlastně pilotní skladba Reproach, je na YouTubeku, je k ní udělaný nový klip a doufám, že to lidi vezmou, no, že se jim to bude líbit. Já se na to zeptám úplně na rovinu. Jaký jsou ohlasy na ten klip úplně nový k tomu pilotnímu singlu, na ten Reproach? Už máte nějaký kladný nebo záporný od fanoušku, jak to je, Stanley? Samý kladný akorát. Jo. A záporný brand taky, protože jsou skvělý, protože ty nám ukazují, co děláme dobře, co děláme špatně, co se máme zaměřit, jo, ale věc je směs skladný. Já se vás zeptám, pánové, kde berete inspiraci v muzice? Apropo, máte někde vyvěšený plakát nějakého vašeho vzoru přímo ve zkušebně třeba za tebe, Ondro? No tak vzor, jako nám se líbí muzika, jakákoliv, že jo. Když je dobře udělaná, tak my neřešíme, kdo to hraje nebo jako, kdo je interpretem, ale asi pro nás jako zahraniční muzika hlavně, no. Jako z těch českých kapel máme taky samozřejmě výběr, že máme kamarády, s kterými jezdíme, ale spíš to zahraniční muzika, to nás jako by spíš tlačí. Máme textařku, která žije v Anglii, Lucie Ší, která nám vlastně dělá texty. No a inspiraci tu bereme tak nějak ze života, z těch, právě z těch koncertů a z různých těch zákulisních procesů, který zažíváme během příprav na koncerty a na festivaly, takže jako tak, no. Ondro, jmenuji jednu kapelu, s kterou by si letos chtěl jet turné z těch zahraničních. Máš jedinečnou možnost, třeba managing tyhletý kapely poslouchá. No tak samozřejmě začali jsme v roce 2007 a v roce 2009 jsme měli český promotur s německou kapelou Xandria. A myslím si, že asi s těma těma klukama bychom díky tomu, že vlastně letos slavíme 15 let výročí, tak bychom se s nima zase rádi zahráli. U tebe je to která kapela, Stanley? Určitě. Bavili jsme se o tom několikrát, jsme probírali tak nebo tak, která, jo, a vlastně s tou Xandrií by to bylo dobrý, protože jsme vlastně začínali tenkrát v té době a dneska bychom se s nima po těch 15 letech viděli znovu rádi. Takže by to mohlo být dobrý. Dáme kratunkou pauzičku, za chvilku jsme zpátky a probereme společně třeba plány na koncertech v rámci tour pro rok 2022. Buďte s námi. Má pravda, bo
se zdá. Kdo se jí bojí, nepřizná. Že zklamání si prožil a druhé nevnímá a neumí hned stát a jít dál. Stávej, že teprv začíná. Nikdo nevnímá. Stávej, že teprv začíná. Tak nebuď líný. Tu špínu nikdo nevnímá. Rány se hojí na pohled. Tak vidíš, štěstí máš na dohled. Bláhově si žil, tak nečekej už víc, teď si král. Stávej, že teprv začíná, svízny si hlíde, tu špínu nikdo nevnímá. Stávej, že teprv začíná, tak nebuď líne, tu špínu nikdo nevnímá. Částí kapely Lady Kate, je tu Ondra, taky Stanley. Pánové, co vás čeká v rámci koncertování v roce 2022, Ondro? No tak začínáme už vlastně v dubnu, kde máme první koncert kousek za Jihlavou právě v rámci Metal Forever Tour, který jedeme s kapelou Autobus a vlastně i s kapelou Crayson Memorial. Ale celkově nás čekají festiáky letos, máme tam Sázava Fest, Leto s Richtářem. Připravujeme dva koncerty v Anglii a Slovensko, tam je Orgasma Rock Fest, takže jako koncertů je asi dost, festivaly taky. Měli jsme trošku strach díky té pandemii, jo, a těm restrikcím, které různý jsou tady za poslední dva roky, že se to zase celý podělá, ale se na to dobře dopadne. Tak jste toho využili vlastně v podstatě i dost efektivně, protože jste udělali novou desku. Jinak, když se vrátím možná o rok, o dva zpátky, Stanley v kapele, když to vezmu za rok 2020 nebo 2021, když se jako fakt nedalo hrát, vznikala pouze ta deska, nebo jste v kapele vymýšleli ještě něco dalšího, nějakou spolupráci s dalšíma kapelama, s partnery na festivalech a tak dál. Jak moc jste se nudili či nenudili zkrátka? Tak jsme se určitě nenudili, jo. To prostě to bylo, ale byli jsme v kontaktu se všema kapelama, s kterýma udržujeme ty veškeré styky, jo, a probírali jsme různé možnosti, jak to udělat, co dál a tak, ale hlavně vznikalo to CDčko. Na to jsme se zaměřili, protože byl čas na to, klid, jo, a nápadu bylo jen vybrat prostě ty dobrý, co se nám zdáli dobrý, no. Jasně. Ondro, pojďme na téma Zpověď rockera. Co je to za knížku? Jakým způsobem ji popsat? Co to bylo za nápad? No tak tenhle ten nápad jsem ani tak nedostal já, jako moje kamarádka. Teď už teda kamarádka, protože jsme se moc jako neznali, ale je to spisovatelka. A teď musím říct dobře to jméno, protože má tři jména. Jmenuje se Pavla Teplá Janáková. Je to spisovatelka dětských pohádek a tenkrát mě oslovila, že by chtěla jakoby do té svojí knížky jako celkově popsat bicí soupravu.
No a jsme si povídali, povídali jsme si víceméně týden 14 dní a pak mi říká ty Plešovne, ty bys si měl napsat knihu, no a tím to vzniklo. Takže vlastně knížka, zpověď rockera, jak si splnit svůj sen a naopak, tak ta by měla být taky snad letos ke konci roku a je to vlastně o kapele, o Lady Kate, o showbiznisu, který je právě z toho zákulisí i nejenom z toho pohledu těch lidí před podiem a bude to prakticky o mých pádech, znovu stání a celkově o té kapele. Ta knížka bude k dostání, kde u vás na webu je možno taky se k ní dostat třeba? No, teď jsme to tak nějak ještě řešili, protože samozřejmě ta knížka se teprve nějakým způsobem formuje, už je teda dopsaná, ale spíš řešíme teda vydavatelství, který to vydá a měli by se to mezi různý takové přednášky právě do těch škol, ty druhý ročníky, teda druhý ročníky, ten druhý stupeň. A tohle by se mělo sjíždět, no a samozřejmě bude na webu, na shopu našem, takže jako asi lidi se k ní dostanou. Pánové, na samý závěr, na každého z vás otázka. Co je vaším zásadním přáním, ať už v tom osobním životě, nebo v tom kapelním, pro následující rok, či dva, či tři, či pět, Stanley? No a je to valí prostě stejně, jak to valí teďka. Jo. Nic si to sebe přát nemůžu, protože jsem spokojený a to mě naplňuje úplně bomba. Super, jsem spokojený. Díky za to, Ondro, tvoje přání. No tak my jsme se víceméně tady v této době té pandemie shodli na tom, že muzika je pro nás až na prvním místě. Takže tohle bychom chtěli asi dodržet a hlavně spoustu koncertů, festivalů a dobrý party, dobrý kapely, se kterými se zase sejdeme a užijeme si to jak na pódiu, tak i pod pódiem s těma fanouškama. To je prostě asi přání každého muzikanta. Moc díky, že jste dorazili sem do Úhonic na Praze Západ, do hostince na Staré. Moc díky, že jste tady byli s námi. Ať se vám daří, ať se deska prodává, ať se deska líbí, ať se líbí i živý hraní vaše. A zase někdy třeba v Klubovce interview, anebo někdy se mnou pod pódiem či na backstage. Mějte se krásně, ahoj. Mějte se, ahoj. Je, ještě jsem zapomněl, pánové, jedno pražený kafe přímo z Otrokovic se značkou Klubovka. Je to vaše. Děkuji. Ať se daří a zase někdy tady v Klubovce interview. Ahoj. Mějte se, díky moc. Ahoj. To je super. Also is a lie.
fucking lie. Because all people lie without realizing. Because all people lie without realizing. I used to cry, I used to feel so sad. What can I say? Now I know different. I used to cry, I used to feel very sad. What can I say? Now I am no different. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Rockové klenoty. Rockové klenoty. Rockové klenoty najdeš na UC shopu. A který je ten tvůj? Najdi si ho na uc-shop.cz. uc-shop.cz. Klubovka interview, opět z Hostince na Staré, z Úhonic na Praze Západ. Je tady část kapely s názvem Argos. Ano, Argos. I Argos přijel do klubovky interview. Je tady Ondra Růžička a je tady taky Ondra Marek. Pánové, ahoj. Tak, na vás jsem se extrémně těšil, protože ta vaše historie, ta
první část toho našeho dnešního povídání. Bude, Ondro, Marku, převážně na tobě. Prosím tě, ty jsi mi psal, že bych mohl někde najít nějaké informace, že bych se mohl dopátrat nějakých informací. Ono jich je opravdu poskrovnu, takže ty jsi jediným zdrojem, jedinou encyklopedii, která může Argos od samého začátku nějakým způsobem spustit a nějakým způsobem nám ho představit, ten začátek, tu historii kapely. Kdy, kde, s kým, kdo jak a proč to bylo tenkrát? Prosím tě, tak bylo to v roce 1988. To jsem se narodil. No, tak to máme dobrý, tak aspoň víme, jak jsme starý. No a klasika, přišel jsem z vojny a chtěl jsem hrát na kytaru, tak v Pečkách byla taková nějaká bezejmenná kapela a tak jsem se do toho jako nenápadně vmísil, nějaký lidi jsem vyhodil. Ne, vykrystaloval se to, v původní sestavě s náma hrál na bicí Miloš Kubíček, na kytaru Jirka Lacina a na basu Miloš Holub. Pak samozřejmě zase nějaká vojna, takže Petr Šen na basu. A pak už vlastně to byla finální sestava, potom když přišel Petr Šen, to jsme byli čtyři. Jediná změna na postu bicích, Jirka Bému. No a to je vlastně ten začátek všechno, hráli jsme do roku 1990 zhruba, protože s Jirkou Lacinou jsme dostali lano do místního telegrafu a pak už to nešlo úplně skloubit jako dvě kapely najednou, tak bohužel Argos skončil. Na dlouho. Vždycky jsem se chtěl někoho podobného jako tebe na to zeptat. V čem je to jiný hrát v těch 90. letech a třeba teď? V čem to je jako odlišný? Co je jako jinak? Všechno je jinak. Protože... Tak třeba? No, technika super, že jo? Dneska je to úplně boží. Tenkrát, když jsme začínali kytary, to neladilo, zesilovače si měl od někoho postavený, jo, nekoupil se z Marshalla jen tak. Dneska je všechno. Školy jsou na internetu, cokoliv, ta cesta k té hudbě je úplně jiná, ale o to víc nás to bavilo tenkrát, protože to jsme hledali všechno, pátrali, kámošů jsme se ptali, dneska se pojáš na internet, za 5 minut to umíš, já do dneška ne. Tak kluci v tvém věku to vědí, jak to bylo s tím předáváním muziky do těch lidí, ale pojď prosím tě jenom zrekapitulovat, jak se tenkrát před těma, dejme tomu plus minus 30 lety, dostávala ta muzika do těch lidí, to se jako někde nahrávali nějaký záznamy koncertu, lidi se to někde přehrávali, nebo jak to bylo, jakým způsobem jste vůbec dostávali ty nosiče do těch hlav, těch posluchačů, těch fanoušků. To je taky jako vtipný. Tenkrát moc nosičů nebylo, byla kazeta. Jo, jak to mohl šířit? Kazeták, CDčka byly až v 90. někdy, jo. CDčka vůbec to, že budeme mít někdy CDčko nebo videoklip, no to vůbec nikdy. Největší jsem byl hrát pro 20 kamarádů, jo. Ale potom samozřejmě postupně nějaká zábava se nahrála nebo něco, ale nějaký studio, jako jsou dneska v každém obyváku, nic nebylo. Takže jsme to cpali po těch kazetách a hlavně si to lidi říkali tenkrát. A lidi chodili na ty koncerty, protože je to zajímalo, protože to jinde nesehnali. To bylo to kouzlo, že prostě museli na ten koncert. Dneska se pojáš na telefon a za minutu víš celý svět. To bylo to živý vystoupení bylo nejvíc tenkrát. Je něco, ale co jako na druhou stranu tak za A bylo jinak a negativně a za B bylo jinak a v tom pozitivním slova smyslu, co bys tenkrát v té době, když Argos začínal jako vypíchnul, tak pozitivní bylo to, že ty lidi chodili na koncerty. To je zásadní věc. Ovšem něco, co ti jako tenkrát vadilo, že jako je jinak a nemusí to být přímo ta technika, která byla jako trošku nevyzrálá, byla úplně na jiný úrovni. Ať už to třeba byla komunikace mezi kapelama, komunikace mezi lidma. Bylo něco, co ti jako tenkrát hodně vadilo a co třeba spostrádal a dneska to máte a využíváte to na 100%? No tak ty vztahy mezi kapelama byly jiný, protože nebylo to tak nasycený ten trh, jo? Těch kapel nebylo moc, takže všichni jsme si dostali jako pomáhali, i větší kapely by se dalo říct, že nás brali jako předskokany, jo, když se něco konalo, rozkřiklo se to, všichni, jo, dneska je prostě ta doba jiná v tomhle směru a tenkrát zákazy, že jo, texty, jo, prostě bylo to takový přísnější, no, bylo to, to nám vadilo hodně. Ondro Růžičko, 2 roky, nebo jak jsi dlouho s Argosem? Od roku 2019, myslím, 2019, takže... 3 roky. Něco předtím podobného jsi zažil po hudební stránce, nebo to je pro tebe premiéra, teď s Argosem hrát? No hele, já jsem spíš jako začal s muzikou až díl, až vlastně po státnicích, takže jako aktivně hraju od těch 25. No a prošel jsem hlavně zábavama, že jo? Takže takový ty klasické vesnice, plesy, vlastně s Ondrou jsme se znali, takže jsme o sobě věděli. Pak přišla nějaká možnost, nějaký záskok i s Roxorem. No a vlastně, když pak byla možnost si zahrát s Argosem, tak říkám, proč ne, viď?
jak to bylo, kde vás našel, nebo kde tě našel Ondra, kde tě našli kluci, kde ses tam vylou, prosím tě? Tak říkám, my jsme se znali jako z těch zábav, no, že jsme se potkávali. Tak, že jste se někde u piva domluvili, že přijdete na zkoušku se podívat, jak to vypadá. No, vlastně v rámci společných kšeftů těch kapel, kterých jsme se potkávali, tak jsme o sobě věděli, no, takže asi na mě spolehnula. A dobře jsem udělal. Všechno v pohodě? Nebo něco, co bys Ondrovi dokázal jako vytknout, že jako takhle ne a teď bys mu to mohl dokázat? Nebo dokázal bys mu to nějakým způsobem vrátit, něco, co konkrétního ti třeba jako vadilo? Ať už je to třeba, co se týká věku nebo čehokoliv jiného. Nebo kdyby, něco takového? Kdyby něco nebylo v pohodě, tak s ním asi nehraju, si myslím. Takže... Tak jo, takhle úplně, to máte nastavený. Jo, jsem spokojený, fakt. Super, super. Pánové, pojďme se trošku pominovat vám. Tak Ondrovi víme, že to je ikona spjatá s Argosem, taky s Roxorem. O tom, jak to máš se stylama, taky víme. Ovšem, tebe ještě neznáme, ty jsi nováček trošku na té rockové metalové scéně. Co posloucháš? Kde je tvůj vzor? Kde jsi vlastně zaškatulkovaný, Ondro? Hele, čím jako více učím, čím víc jako hraju, tak přestávám úplně rozlišovat nějaký žánry, jo. Prostě mně se líbí jako všechno a teďka nechci, aby to vyznělo jako kliše, že někdo poslouchá všechno. Mně se líbí jako vlastně široký spektrum žánrů, od amerického country, blues, jazz, jo, funky, popová muzika se mi líbí, takže a samozřejmě jako hard rock, no, tak to asi se mi líbí, jako tam jsem asi nejvíc doma v tomhle tom, no. Konkrétně jmenovitě někdo ze zahraničí nebo z České republiky tě baví natolik, že bys ho mohl zmínit? Hele, mám třeba rád Toutou, americký, jo, mám rád starý hard rockový kapely, že jo, prostě Black Sabbath, Maiden, jako takový ty klasiky, který jako mají rádi všichni asi, jo. Je toho strašná spousta, že jo, pak samozřejmě umělce, že jo, kytarový a tak dále, to bychom tady byli asi dlouho, si myslím. Je toho strašně moc, že jo. Aby ses necítil, Ondro, jako trošku znevýhodněnej, funguje to, jde mu to, je to jako v poho, všechno s Ondrou? No, jinak bych ho nechtěl zase. Ne, on nás zaskakoval za Herkulacem, který byl marodný, který s náma zase do té znovu sestavy vskočil. Já jsem chtěl, aby to bylo co nejvíc půl, když jsme to v roce 2018 znova otevřeli kvůli CDčku, protože jsme neměli CDčko a chtěli jsme natočit, říkám si, 30 let akorát, aby jsme měli CDčko jako památku. No a povedlo se, že jsme měli nějaký koncerty a tohle. A všem Mirka pak to nešlo, tak jsem věděl o Ondrovi, protože jsme se potkávali v Telegrafu a různě. Nebyl proti, no a je to výborný kytarista, rozhodně lepší jak já potřebuji nějakého takového kytaristu. To trochu jako přeceňuje někdy, jo, jako takže... Yeah!
pojďme se teď pověnovat vaší desce, tý poslední. No, je pravda, že je o ní co říct, jak definovat, co na ní najdem, jakým způsobem jí prodat vašim fans Argosu, který tady opravdu jako je kultem, dá se říct. No jestli kult, tak dobře teda. Prosím tě, je to jediný CDčko, který jsme udělali za 30 let kariéry v podstatě a je to jakoby vzpomínka na ty věci, všechny jsou starý z těch let 88-90 a fungují do dneška docela dobře. Prodali jsme jich pár do Japonska, do Ameriky jsme nějaký posílali, ku podivu i tato muzika. Je to takový trošku, jako řeklo by se speed metal, tenkrát jsme hráli hrozně rychle rádi teda, no ale ten heváč je nám vlastní prostě, no je to heváč klasický. Řekl bych český, jo, nebudeme si lhát, že to je nějaký světový, ale jsou to naše písničky, autorská tvorba, všechno. Mm-hmm. Ondro, když se takhle scházíte s kapelou, už máte nějaký plány na rok, na dva, na tři, kam byste se chtěli s Argosem podívat, dostat, co teď konkrétně řešíte v kapele, ať už jsou to koncerty, nebo další věci, nebo další deska, nebo DVDčko, nebo něco dalšího, nebo spolupráce s nějakou další větší kapelou, jako Roxor třeba, nevím. Hele, my si hlavně říkáme, že si chceme vždycky zahrát, že jo? Takže jde hlavně o koncerty, aby byly. Nějaké věci taky máme, připravujeme, jako písničky máme rozdělaný, ale že bychom nějakou vyhlídku měli, Ondro, co? Něco? Vyhlídku máme určitě, že jo? Vyhlídky jsou velký, ale jestli se to povede, no, tak určitě hrát, že jo, nějaký koncerty jsou, ale příští se na to, protože Ondra je ve třech kapelách, on je skromný zbytečně, jo. No, nemá. No, tak ve kterých třeba, no? Pamatuje si to všechno vůbec? No hele, sám jako někdy, ty, jo, jak se to kolikrát kříží dohromady, tak kolikrát nevím, jo, ale jako hraju třeba skáčko, reggae, Flatfly z Poděbrad a pak ještě hraju v kapele Katky Raymondový a to je takový pop rock. Jo, takže vlastně tři takové kapely a s tím, že každá jako nehraje zas každý víkend vyloženě, tak se dá ty termíny jako skloubit dohromady. Jo. Tak ten váš soupis koncertů je někde k vidění, doplňujete ho někde, Ondro? Máme jenom Facebook, nemáme stránky a zatím jsme to ještě nezveřejnili, protože jich tam poskrovnu, protože Roxor mi zabývá opravdu jako celý rok, ale určitě jsou tam nějaký festiák, na kterým se myslím bude podívat klubovka v létě a doufám, že se podaří nám dostat opět na Masters of Rock, no. Tam už jsme si jednou užili. Pánové, nějaký přání na samý závěr, co byste těm vašim fans za Argos třeba konkrétně nebo fans těm tvým dalším kapelám chtěli vzkázat, nějaký poselství, něco, co byste jim chtěli teď momentálně vyslat, ideálně pozitivního, Ondro, prosím tě. Tak hlavně, ať chodí na živou muziku, ať prostě chodí na koncerty, ideálně i na nás. A prostě, ať tuhle tu blbou dobu nějakým způsobem všichni přežijou a ať je zase dobře. Za tebe je to nějaký konkrétní přání? Rád se všema uvidím na koncertě, kde jinde. Budeme moc rádi. Pánové, ještě jeden dárek, a to od našeho partnera z Pražírny Sotrokovic, přímo se značkou Klubovka. To dávám jako kapelní kafe, předávám to tobě. Ty seš ten, který vypadá na kafaře. Pánové, díky moc, že jste byli v rámci Klubovky interview tady s námi. A zase někdy třeba na backstage nebo někde na koncertě pod pódiem, anebo v rámci Klubovky interview. Mějte se, pánové, čus, ahoj. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Rockové klenoty. Rockové klenoty. Rockové klenoty najdeš na UC Shopu. A který je ten tvůj? Najdi si ho na uc-shop.cz. uc-shop.cz. Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Zdravím, čau, ahoj. Zdravíme z hostince na Staré, a to z Úhodnic na Praze Západ v Klubovce interview. Je tady část kapely s názvem Vana Heim, tak je to poznat. Pánové Libor a pánové a pán se jménem Martin. Ahoj, pánové, zdravím vás. Opět, pánové, zeptám se na jednu zásadní otázku. Amulet, to je to, co tady budeme teďka probírat v té první části. To je CDčko, který vyšlo, tuším, že loňskýho roku. A teď se zeptám tebe, Martine. Vy jste už s ním něco objeli, už jste taky s ním něco zažili, mimochodem i křest tohoto CDčka. Co lidi na to? Jak se líbí? Tak bohu dík, jsme s ním objeli docela dost štací na to, jaká byla doba, a který se moc teda povedli, musím uznat. A to, jaká byla otázka ještě? No, jak se lidem líbí, tak vy jste s ním určitě leco zažili, objeli a hlavně ten křest, jakým způsobem připomeneš? Stalo se tam něco zásadního, co ti jako zůstalo v paměti? Myslíme si, že lidem se velice líbí, protože když slyšeli nějaký písničky na živém koncertě, tak si kvůli některým konkrétním chtěli to CDčko koupit. Takže si myslím, že to je velký úspěch a máme na to ohlasy velice dobrý od fanoušků, takže
myslím si, že OK. Vy jste po čase v Klubovce interview, ale zároveň taky je třeba ještě připomenout, co znamená Véčko, co znamená Vanaheim, jakým způsobem jste se dostali k té tematice, kterou hrajete, o čem píšete texty a kde vůbec vzniknul ten název, Libore? Tak ten název vzniknul z toho důvodu, že máme rádi severskou mytologii jako obecně, takže Vanaheim je jeden z 9 světů té severské mytologie a jelikož máme kamaráda, který na ten sever hodně často jezdí, tak právě jsme s ním jako dali řeč a ptali se, jak bychom se mohli jmenovat, protože máme rádi severské kapely, ať je to Sonáta, Arktika a podobně. A on právě přišel a říká, hele, Vanaheim, to je jako dobrý název, viď? A my říkáme, hele, člověče, to jako to sedí, no. A tak to začalo a začali jsme jakoby, nejdřív to bylo, že jsme tím stylem se tak jako trošku nehledali, ale jako těma textama jsme se úplně tomu nevěnovali a teď poslední dvě desky už jedeme čistě v té severské mytologii a jedeme hodně v těch vikingách a podobně, no, co jako tady moc není a chceme to těm lidem jako dát, no, takový ten vikingský metal, my tomu říkáme. My jsme se viděli před rokem a něco a já se zeptám na otázku, kterou dávám kapelám často, Martine. Je nějaký milník, který jako změnil kapelu Vanaheim, anebo změnilo se něco za ten rok a kousek, co jsme se neviděli pro vás? Já myslím, že určitě. Byl to vlastně příchod našeho nového člena, Jirku Kubištu, jakožto klávesáka, který nám snad spadnul z nebe. Já si to nedokážu to nějak jinak popsat prostě. A tak, hlavně normální člověk. Tak srdcaři jste, chlapi, určitě všichni. Nicméně, pojďme se teď pominovat trošku vám osobně. Tak Libore, ty člověk jako rocker, máš určitě nějakou oblíbenou kapelu, postavu, někoho, koho jako částečně chceš třeba napodobit, nebo ke komu vzhlížíš, kdo to je? A tak já mám rád ty kapely jako třeba Iron Maiden, na tom jsem primárně vyrost, takže to je moje srdcová záležitost. Když se budeme bavit o českých kapelách, tak v 80. letech to byl Crayson a Vitacit, takže jako z toho si hodně člověk jako bere příklad z toho klasického heavy metalu. A z těch světových to ještě právě třeba Judas Priest, Black Sabbath, tam je toho spousta. Shodnete se v kapele, když se píše text a píše se hudba, funguje tam ta demokracie jako taková, nebo se zkrátka stává, že někdo přijde a vy to rovnou muchláte a házíte do koše, nebo na tom debatujete, Martine? Já si myslím, že se to za tu dobu, co jsme spolu, skoro nestalo. Takže nepamatuju na žádnou chvíli, vždycky všichni se na tom shodneme. Jako ten nápad se většinou líbí každému a ta písnička je většinou docela rychle hotová, takže my to sfoukneme za jednu zkoušku většinou, takže myslím si, že tahle ta chemie mezi námi funguje, tak tam to je to v pořádku. Pojďme se ještě teďka pojmenovat Amuletu, my jsme ho tady tak trošku popsali, jak se líbil fanouškům. Ovšem, pojď zpětně, Libore, prosím tě vzpomenout, jak se na něm pracovalo na tom CDčku, co pro tebe bylo jinýho oproti třeba ostatním deskám, v čem je pro tebe jiný, zásadní, zkrátka dobrý? Tak rozdíl byl v tom, že v tu dobu, kdy jsme pracovali na Amuletu, tak jsme museli změnit na postu zpěváka a přišla doba covidová, takže v podstatě tam to bylo takový, že jsme nevěděli, kdy se bude hrát a jak se to bude tvořit a hlavně jsme nevěděli zdravotní stav našeho zpěváka a ono sehnat zpěváka v dnešní době nebo obecně muzikanta je docela velký problém. Takže zase nějakou shodou dobrých náhod se nám podařilo sehnat právě Miloše, který je s náma od loňského února, tuším je. A myslím si, že pak jako s ním my už jsme měli praktický materiál napsaný, takže my jsme akorát s Milošem se zavřeli do zkušebny, natrénovali ty party zpěvový, upravili to podle jeho hlasu a v podstatě v únoru, březnu, v dubnu jsme se zavřeli do studia a v černu jsme to pokřtili právě v Městci, takže jako já myslím, že práce na tom byly dobrý s menšíma zádrhelama, který jsme ale docela relativně brzo vyřešili, takže dobrý. Jaký je Miloš jako vlastně v podstatě v filozofkách jedna z těch novějších tváří? Jakým způsobem se s ním spolupracuje? Já myslím, že super. Jako říkám, my všichni fungujeme tak, že prostě si navzájem pomáháme, poradíme si, je pracovitý, pracuje na sobě a zpěvově k nám jako zapad opravdu, že tou barvou hlasu a tou vizáží a celkově jak spolupracuje s lidma jako na pódiu nebo mimo pódium jako prostě skvělý a na koncertech obzvlášť, jako tam prostě, když nemáš těm lidem co dát jako frontman, tak ty lidi to pak tolik nezajímá a ten Miloš, to je prostě pravý opak, to je frontman, jak má být. Je tady kapela Vanaheim, mrkneme se na další témata po krátké pauze, za chvilku jsme zpátky a probereme třeba plány na následující rok, roky, ty další, buďte s námi.
Je tady se mnou kapela Vanheim, Část, Libor a taky Martin, pánové. Pojďme se pominovat tomu, co bude dál. Martine, co bys chtěl ty s kapelou ještě pro následující rok, dva, tři zažít? Co je to pro tebe to velký přání? Tak já bych chtěl určitě zažít to, co už se nám dvě sezóny za sebou nepovedlo, a to vystoupit na Master of Rock v Lizovicích, což doufám, že letos už se teda konečně povede. A samozřejmě chceme dál natáčet desky, protože nápadů je furt hodně. Až se sami divíme. Potřebujeme teďka nový klip, protože chceme zase to dát na různý prostě televize. A bez toho prostě se starýma klipama už se nedostaneme nikam. A takže pořád se snažíme vyvíjet, a hlavně příchodem nového klávesáka teďka vlastně měníme úplně trošku sound. Takže tam vidím velký skok v další desce, nebo v dalších věcech, které vyjdou na svět. Je něco, Libore, na čem teď Vanheim maká, ať už je to klip, anebo konkrétně třeba nějaký nový materiál, na co se už soustředujete v kapele? Určitě, tak aktuálně se soustředíme na singly. Chtěli bychom s Jirkou vydat asi dva singly. Takže máme teďka něco rozpracovaného, to bychom chtěli poslat následně do nahrávacího studia, který jsme si teďka vybrali, kde bychom to chtěli jakože dělat a míchat. A na jaře bychom s tím chtěli vyjet a prakticky s tím zahájit celou jakoby sezónu. No. S novou tváří, s novou imidží a hlavně jakoby s Jirkou jako pátým členem. Oblíbená otázka kapel. Martine, co děláš, když zrovna nehraješ a neskoušíš s kapelou Vanheim? Já jsem jenom bohužel v mé práci, která je v oblasti dopravy, takže tam je ten čas dost takhle zabere dost času a na tu kapelu bohužel to času moc nezbývá, což mě strašně štve. A už si říkám 20 let, že bych to chtěl změnit, tak snad tomu jednou dojde a budu mít konečně víc času už na tu kapelu. Ale doufám, že to není znát na tom všem. Rozhodně ne. Jinak jdete opravdu po mílových krocích, čím dál tím víc a víc na vyšší úrovně. Libore, co děláš ty, když zrovna nehraješ s kapelou? Tak jak řekl Martin, ta muzika zabere toho soukromého času poměrně dost, když ta kapela tvoří a neustále se chce někam posouvat. Ale když tu muziku odprostíme, tak nejvíc se věnuju svojí přítelkyni a podnikání, který dělám, takže to se snažím skloubit dohromady. Zdravíme přítelkyni. Před chvíličkou jsme o tom možná mluvili, ale přesto všechno vaše osobní anebo kapelní přání je co to zásadní, anebo hlavně možná i vzkaz směrem k vašim fans na samý závěr, Martine. Naše přání je, aby se naše muzika dostala mezi co největší okruh lidí. Ty, co dotýká o tom nevědí v naší muzice a netuší, tak aby prostě jednoho dne k ním přišla a řekli si, je, to je bomba, já jsem na to nepřišel dřív. Takže určitě šířit a hlavně hrát pro fanoušky. Pro tebe, Libore, je to jaký přání? Tak určitě, ať skončí tato doba, ať se může všechno dělat tak, jak se to dělalo dřív, aby lidi chodili na koncerty, aby nás poslouchali a aby jsme byli pořád tak dobrá parta, no, protože my opravdu se na všem shodneme a fungujeme, takže si myslím, že to je základ. Parta jste skvělá a doufejme, že se brzy uvidíme třeba na nějakém koncertě, který vy budete s ostatními kapelami pořádat, anebo na nich budete hrát, konkrétně třeba na nějaký akci. Tohle to je ještě malý dárek, a to od našeho partnera z Otrokovic, z Pražírny, se značkou Klubovky. Pánové, díky, že jste přijeli. Ať se daří a zase někdy třeba tady, anebo na koncertě. Mějte se krásně, ahoj. Zjeví se nám země přislíbená za
oblíbená. Paráda. Rokové klenoty. Rokové klenoty. Rokové klenoty najdeš na UC Shopu. A který je ten tvůj? Najdi si ho na uc-shop.cz. uc-shop.cz. Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Klubová hitparáda. Zdravím, čau, ahoj, tady je Klubovka Interview. Zase z hostince na Staré z Úhonic na Praze Západ. Je tady část kapely s názvem Fats Bats. Je tady Pavel, je tady Matěj. Pánové, čus. Ahoj, ahoj, ahoj. No, já jsem se Pavla ptal posledně na to, kde vznikl Fats Bats. Zeptám se Matěje. Matěj, je to stejně podle tebe, jak vznikl Fats Bats, respektive proč Fats Bats, proč tlustej netopír? No tak ten název vymyslel náš basák. Hans, no a... To je jaký název piva, víte, nebo jak to bylo? No, my jsme hlavně došli k závěru, jestli tím můžu úplně teda. My jsme došli k závěru, že nechceme hubnout. Ne. A proč si, jaký jiný název než tu stejné topí, že jo? Takže my nemůžeme hubnout, máme o starost méně. A jinak jsme vznikli ve sklepě vlastně. Pavle, jenom doplň prosím tě tu historii kapely. Kdy to bylo vlastně relativně nedávno, že jo? Jak to bylo, kdo s kým, kdo proti komu a tak dál? Všichni proti všem. My s Matějem jsme udělali sklepní projekt, opravdu sklepní projekt, protože to vzniklo opravdu ve sklepě. A udělali jsme nějaký songy, nechali jsme to poslechnout kámoše, klasický průběh, že jo. To se líbilo, tehdy jsme si říkali DTPP, což je děláme to pro prdel. Bylo nám řečeno, že by bylo dobrý, kdyby jsme to nedělali jenom pro prdel, takže jsme nabrali kámoše, spoluhráče, změnili jsme název na Fedbet a od té doby fungujeme. Myslím, že to děláte jenom pro ten berounský klub? Ne, pro všechny, zkrátka. Ale prosím tě, Matěj, musíš servát. To není jako, že bych ti něco přikázal nebo tě nějak směroval v životě. To je váš nový videoklip. Co o něm teď aktuálně říct? Je venku, jaký jsou na něj ohlasy, respektive jak se na něm pracovalo? Dá se říct něco k tomu dál? Tak jediné slovo, které mi napadne, když jsme to točili, zima. Bylo to v podmínkách docela takových krutých. Musí se rvát, no. Je to spojený s filmem, jestli to můžu říct. Víc o tom ví spíš Pavel. Pavel, co všechno Matěj může říct? To, co řeknu teďka já, asi zhruba. My jsme byli oslovený filmovým režisérem Tomášem Krejčím, že bude dělat film, ten film se jmenuje Being Human, a my jsme byli požádáni o to, aby jsme udělali muziku do takového toho hudebního balíčku okolo filmu, a vzniklo z toho, tohle nám potom poskytnul ty záběry z toho filmu do toho videoklipu. To jenom pro
pozorné pozorovatele. Máme tam stejný záběr jako Dimitri, což tam zase povolil Ondra Soukup, kameraman. Takže jsme se přiblížili. Teď se ještě navíc maká, ale ještě na další věci, nějaký video, nějaký videoverzi. Je něco, co bys zmínil jako pozvánku na další nějaký klip nebo na nějakou, hodil nějakou vábničku pro vaše fanoušky? No, teďka hlavně makáme na CDčku, tak... Kate Stunt jsme natočili ještě... Kate Stunt jsme natočili, to bylo vlastně ještě předtím. No, a v podstatě to je otázka to... našeho kameramana, režisera, ten furt vyjíždí. No, to je vlastně hlavně na něm, no. Ten nás v tom trošku tak jako vede. Jste kapela, která je tady pár let. Který rok to bylo? Před 3 lety, 4? Jak to je? Ano, no, úplně, my si sami úplně nejsme jistý, protože tím, jak jsme prošli tím sklepním vývojem, jak jsem říkal, tak prostě jednoho krásného dne, myslím, že to bylo 2017, co jsme se ustálili v té sestavě, ve které hrajeme teďka. Má fanoušek Fedbetu možnost někde najít třeba už teď na nových webovkách nějaký konkrétnější info o vás? Nový web už je úplně funkční, není funkční úplně, padá to, nepadá to, už to jako funguje, jak to má, jak to je? Funguje to bezvadně, protože zatím máme přístup jenom my, co jsme v kapele, takže super, ale jinak je hezký, viď? A jinak v únoru to budeme spouštět teďka. Jo, v únoru, no. V únoru, no. Přesný datum na stránkách našich facebookových najdou fanoušci. Takže sledujte facebookové stránky. Sledujte Facebook Fedbetu. No, každopádně už brzy nové webovky budou k dispozici. Pánové, jste jedna, no nechci říct mála kapel, ale jedna z těch vyvolenějších kapel, která se podívá na Masters třeba. Co tomu předcházelo? To jste se tam jako protlačili jako silou, nebo si vás někdo vyhlídal, jako pozvali vás vyloženě? Matěj. No, bylo to tak nějak, jsme byli oslovený. Pavla oslovili. A zase o tom ví víc Pavel. On Matěj toho namele víc na pódiu, víš, takže... no jasně, byli jsme oslovený pořadatelem, ten, co má na starosti tu samozřejmě českou menší stage. A klaplo to, no, tak to vypadá, že když bude Masters letos, tak si tam zahrajeme. Těšíme se moc. Každopádně za chvilku probereme i částečně vaše nějaké takové ty osobní věci, možná trošku maníry. Buďte s námi dál, dáme si krátkou pauzu, za chvilku jsme zpátky. Se ti stýská, ten pocit máš, když se cítíš sám, tvou oblohou v dálce se blízká. Prázdnota zahalí všechno, všechno, co máš. S osudem potkáš se, s očí do očí si to s ním vyříkáš. Tak na nic se čekej, svůj úder zpátky, te jedinou šanci máš. Hrát, musíš se rvát, co sil ti zbývá. Stát, jakou tě stát, nejde to dál. Žít, naplno žít, musíš jen dnes. Než stáří tě to, že ne život tvůj se bere čas. Dál, zbytky dnů se tak táhnou. Na kliku prach tiše usedá, v pokoji ticho a klid, kytky vadnou. Drží se nad vodou jen jak se dá. Ten, kdo nic neztratil a přesto hledá to dál. Ten vůbec netuší, sám sobě naštěstí stál. Co bylo, nevrátíš hodiny dopředu jdou. To kruh čarovnej, kde na tebe lesy zlou. Hrát, musíš se rvát, co se tě zbývá. Stát, jakou tě stát, nejde to dál. Žít, naplno žít, musíš jen čas. Než stáří tě to, že neživot tvůj se bere čas. Hrát, musíš se rvát, co se tě zbývá. Život tvůj se bere čas.
jsou tě stát, nejde to dál. Žít na plno, žít musíš jak dás. Nestáří tě to, že mé život tvůj se bere čas. Rvát, musíš se rvát, co se tě zbývá. Stát, jakou tě stát, nejde to dál. Žít na plno, žít musíš jak dás. Čas. Tady je klubovka interview, tady je taky část kapely Fatbat, je tady se mnou Matěj a taky Pavel. Já se teďka v té druhé části na vás trošku jako zaměřím, zaostřím. Tak, Pavle, co ty a inspirace k muzice jako takový? Kde hledáte v kapele inspiraci, respektive co vás inspirovalo k tomu, abyste dělali takovou muziku, jako děláte? Mimochodem je skvělá. Díky moc, díky moc. Slyšeli jste to všichni, jo? No, ono je to v podstatě jednoduchý. My vymyslíme písničku, která vychází z jakýchsi našich kořenů a neřešíme, jestli je to heavy metal, jestli je to thrash metal, jestli je to hard rock, protože prostě, když nás ta písnička nebaví, jak to nebudeme hrát, jo? Takže u nás, myslím si, že můžeme mluvit trochu o štěstí, se potkávají ty vlivy, což zase má třeba možná i nějaký širší záběr. A protože každý v kaple jsme naladěný malinko na jinou notu, tak to potom baví hrát všechny a o tom to je. Na jakou notu seš naladěný ty, jmenovitě, kapelu myslím? Těžko říct, já poslouchám mraky muziky, ale jeden čas jsem zbožňoval totálně SDI, který nám nakonec ještě pokřtili CDčko spolu s Radkem Kaleničem. Takže i tuhle tu starší muziku, dneska už musím starší muziku poslouchám, ale samozřejmě objevuju pořád i nové věci. Matěj, u tebe je to která kapela, kterou vyloženě jako bys vypíchnul jako nejoblíbenější? Nejoblíbenější, on to taky furt jako dokola, je to okolo Maidenů a z těch českých moc jich teda není, teď mě nic nenapadá, ale taky ty spíš ta světová tvorba, no. Ani vám se nevyhne otázka typu, letos byste chtěli, nebo spíš mohli vyrazit s někým na šňůru, která česká kapela, anebo zahraniční, by to byla, Pavle? No, já jsem spokojený s tím, co hrajeme u nás, nebo ne spokojený, protože člověk vždycky chce víc. A měli jsme to štěstí, jsme si zahráli, já nevím, s Debustrolem, jmenuji něco. Najednou zase mám jmenovat něco, před chvilkou svěděl víc ty. Jenže u mě je vždycky ta promilová tečka, takže já pak už vím prd, jo, to je... No, my neřešíme s kým, jako, protože je spousta skvělých kapel u nás, takže když je to dobrá muzika, tak jako nám to je jedno. Nám to je jedno. Zbývá pánům z Fatbatu ještě čas na nějakou civilní práci? Co děláš jinak než muzikou? Co zabavuješ? Já jsem agent s teplou hrou, protože já pojišťuju. Takže pak si sedneme ještě. Provedeme to, vezmeme si papír, tušku. Matěj, co děláš ty, krom toho, že teda hraješ s kapelou Fatbat? Já léčím tuhle republiku od kůrovce. Dělám v lese. Pánové, nějaký přání vaše zásadní? Co byste vlastně za nějakých pár let chtěli s Fatbatem zažít? Kam byste se chtěli dostat, Pavle? Já bych chtěl zažít to, že v podstatě to, co děláme teďka, bude pořád nahoru. A nějaký konkrétní přání, abych si řekl, chci hrát na Vakinu, nemám. Protože nám se vlastně v průběhu těch let daří se posouvat a jít si po těch metách, zahrát si s dobrou kapelou, zahrát si na dobrým festiáku. Když tohle to bude pokračovat, já budu úplně spokojený, když budem zdravý. Matěj, za tebe to je který přání? No tak ty akce větší, jakoby, taky bych jakoby bral, ale mně se líbí ty malý festiáky, kde se dostaneme k těm lidem, prostě pokecáme si s tím a prostě je tam prdel. Ale kdybyste měli vaše fanoušky, anebo potenciální fanoušky na něco pozvat, jakožto na vaši muziku, jak byste se charakterizovali každé jednu větu? Myslím si, že v té naší muzice si skoro každý něco najde, takže ať si to poslechnu. No, ta pestrost naše. Pestrost té hudby prostě, no. Fatbat v klubovce interview. Pánové, ať se daří. Přejeme, ať vám to šlape. Uvidíme se snad brzy na nějaký akci, buď to na jaře nebo v létě. No a zase někdy třeba v klubovce interview. Mějte se krásně, ahoj. Děkujeme za pozvání, ahoj. A zase jako vždycky,
Já, ale zapomnětlivá. Pánové, od našeho partnera z Otrokovic předávám praženou kávu se značkou Klubovka. Díky moc za účast, mějte se krásně, ať se daří, ahoj. Můžu taky něco předat? My jsme ti přivezli na ulicích pěkný. Je vážně, tam je moje jméno? Takže to je pro tebe. Je, děkuju moc. Děkuju. Je, to je krásný. Děkuju, děkuju. Se tady vykloubím rameno, děkuju krásně. Kapela Fatbe, díky pánové, ahoj. Stává, osud nám do cesty dává nástrahy, to nás jen zkouší, vždy to znáš, podrazy, zrady a samý pády, štěstí v tobě se točí zády, nezoufej, tak už to chodí kolem nás, někdy se on všechno daří jindy, ale krev se ti vaří v žilách tvých a srdce pumpuje na plnej plyn. Cesta je trnitá, sbíráš rád. Po zradách navždy zůstanou šrámy na duších i ve tvých vzpomínkách, co máš. Možná si někdy říkáš, proč tam na já, že tolik pikáš za chyby. Třeba těch druhých, ty, který znáš. Někdy se o všechno daří jindy, ale krev se ti vaří v žilách tvých a srdce pumpuje na plnej plyn. Já mám jen jediné přání, zapomeň na zlé a šrámy, co v srdcích zůstanou, všechno to časem přebolí po cestě trnice, ať zlehka se nám. Je věčný boj a štěstí přeje vítězům, přeje vítězům. Jediná klubová hitparáda.
Rockové klenoty. Rockové klenoty. Rockové klenoty najdeš na UC Shopu. A který je ten tvůj? Najdi si ho na uc-shop.cz. uc-shop.cz. Klubovka. Klubovka. Jediná klubová hitparáda. Hitparáda.